Je pravda, že jsem tam prošel nějakou, možná, že jsem si to měl zjít možná spíš napravou, střílel jsem slabší levou, asi spíš tvrdší střela, no, aby pomohla. Tak ono bylo důležitý všechno, no, hlavně ten sprint, že jo, hodil jsem se to okolo něj, už mě teda fauloval, mohl jsem spadnout, ale ustál jsem to a pak jsem se pojel jako na brankaře a vystřelil jsem a jsem rád, že tam spadlo. No, bylo to takový, bylo to hodně hektický, ale jsem rád, že jsme přidali ten třetí gól a pak si myslím, že jsme to kontrolovali. Jo, jako super, já myslím, my jsme semka jeli, říkali jsme, že prostě vyhrajeme a povedlo se nám to, takže super. No, já jsem byl právě vedle něj, jsem stál, ale jenom vidím, že brábo běží dopředu. Jsem si říkal, tyjo, kam běží a byl tam dobře a dal to zkušeně. Já bych neřekl, že se nám nepovedlo, no. My jsme věděli, že nevezáže dlouhý auty a přesto jsme z toho dostali gól, což nás samozřejmě přibrzdilo. Já si nemyslím, že bychom byli horší než Příbram v první půli, ale myslím si, že od první minuty druhé půli už jsme dominovali a byli jsme jasně lepší a myslím si, že jsme si zasloužili hrát. Řekl přímočarostí, pohyblivostí a tím, že jsme dali tři góly. Tak já jsem ho tam vlastně, ne že vyslal, ale to bylo po standardce Příbramy a vlastně z naší levé strany tam Pepa přes Johna přihrávka, John to přetáhl na druhou a Zip to fantasticky ustál a zaplať pánu, že to proměnil, protože on se těch šancí dostává, tu svojí rychlostí na ty soupeře platí a dneska to zase potvrdil. Já jsem cítil trošku víc sil, že mám než asi ostatní a viděl jsem, že ten Ivan tu přihrávku tam dostane a že mi tam pak asi vrátí, jsem předpokládal, tak jsem tam šel a asi kdyby mi tam nedal, tak bych mu hodně vynadal, protože pak jsem to musel vydechat asi dvě minuty, no. Ale spíš mě mrzí, že pak Švanci si to zpracuje rukou, o čem jsem 100% přesvědčený, jsem neviděl ještě záběr a dostanem z toho gól na 2-3 a ještě z toho mohl být drama. Já si myslím, že tohle by si měl rozhodčí pohlídat, jsou tam od toho tří a zbytečně z toho drama ještě. Jako spokojený jsme, samozřejmě ta cesta k tomu byla hodně těžká, stálo nás to hodně sil, ale jak říkám, ty některé zákroky a věci, které se tam dějí na hřišti, tak byly hodně divný. Tak to platí určitě, no, tak jako v 90. když si stoper takhle vydá na výlet, tak něco asi musí mít natrénováno, ne, já to zlehčuju samozřejmě. Kluci už to měli dost, protože ten zápas odmakali, hlavně ve druhé půli, otáčet to tady v Příbrami není jednoduchý a já si myslím, že jsme ten zápas dneska vyhráli zaslouženě a všichni se vydali a teď zase můžeme dneska slavit, ale příští týden hrajem doma, my jsme doma dvakrát prohráli, takže potřebujeme vyhrát. Tak my všetci, celá Bohemka, musíme být velmi spokojní, protože jsme znovu dokázali dnes body zvonku, druhý zápas po sebe vonku a dokázali si dát tři góly. Ten úvod zápasu musím povedať, že z obidvoch strán bolo veľmi veľa nepresností, veľmi veľa nevinutených chýb a z našej strany tam bola trošku bojacnosť hrať kombinačne dopredu. Veľakrát sme riešili zbytočne spätné prihrávky a neboli sme tak kvalitní hre dopredu ako v druhom polčase. Bohužiaľ sme nepokryli jednoduchú situáciu, to znamená dlhý out, kde nám pomaly ako premenný hráč, premennú výšku, myslím, dokázal dať góla, prinášal do vedenia. Ja musím povedať, že v tom druhom polčase sme mali výborný nástup do druhého polčasu a musím povedať, že sme jasne dominovali a na konci zaslúžene vyhrali. Tak musel som samozrejme po 5 zápasoch, po 2 mesiacoch prvýkrát zvýšiť trošičku hlas, aby sa hráči trošku zbudili a uvedomili si, čo to je samozrejme hrať v Bohemke, čo to je hrať za Bohemku a videli sme tu krásnu návštevu, ktorá tu bola a diváci, ktorí nás pozbudzovali a ja im to stále hovorím, ten futbal nehrajú len pre seba, hrajú ho aj pre tých ľudí, ktorí tu sú a ktorí na tie zápasy chodia a myslím, že to prineslo to ovocie, to bolo počasné. Je to hodne pozbudujúci, keď sa podívate na moju minulosť, či Sigme, neviem, na jeseň sme prehrali dva zápasy vonku.
ta hra je vyrovnaná vonku, doma vonku. Jo. Snažím se samozřejmě to jisté vyhlavě předtím, to jisté Prešově, to znamená snažím se Mustu štěpovat to, že vonku musíme hrát na vítězstvo. Vždy se vonku hraje lehčí jako doma, protože ten tlak nemáte tak obrovský jako doma. A jsem rád, že se nám to podarilo, sami víme, že ty zápasy doma byly pro nás super, hodně těžké, a tam jsme samozřejmě mohli těch zápasů budovat. Ale jsme na nule po tom ťažkom lose, čo sa týka plusových bodov, a to je hodne pozbudujúce a je dôležité samozrejme vyhrať konečne doma.